Náměstí, abychom rozsvítili ten pražský vánoční strom. Systém, ten nejjednodušší, který znáte, budeme počítat od 10 do 1 a pak všichni zakřičíme teď. Jste připraveni? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Chvilka napětí. Tak to dáme ještě jednou. Ano, a je to tady. Postupně, aby to bylo napínavý. Tak to byla zkouška, taková, jako, že to funguje. Tak možná kluci už jsou připraveni, tak... Ono bez toho napětí by to nebylo ono. Zase. No jistě. Ale taky to bude poprvé, že jo, co to mělo takovýhle napětí. A... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bezvadný, už to budeme umět, ještě pětkrát a už se to podaří. Ještě jednou bych to dal. Já jsem rád, že vás to baví a zjistili jsme, že umíte počítat, je to bezvadný. Vidím les mobilů. Pánové, Ivanové, na vás se uklidit, máme ještě půl hodiny času. Už to jde! Potlesk, to chce, podařilo se! No.